Vypadla jste sice ve třetím kole kvalifikace, ale byl to zajímavý zápas proti nasazené jedničce. Jak ho hodnotíte? No, jako měla jsem na ní, je to celkem škoda, no. Bylo to zbytečný, zbytečně jsem se někde vykazila a no, asi tak, no. Ten stav 4-4 ve druhém se to vypadal nadějně, vedla jste i 30-15, co se pak zlomilo? No, vlastně ani nic, no, jako nevím, co se tam stalo. Dostal jste tady divokou kartu, stráda, jestli se tady mohla zahrát, půjdete třeba i do 4 hry? Uvidíme, nepočítala jsem s tím, ale uvidíme, možná se domluvím a půjdu. Jaký bude váš další program do konce sezony? Tak mám v plánu další 10 v Říčanech a pak uvidíme, možná ještě do Brna pojedu a pak pauza možná. Dnešní zápas byl vlastně dost přerušován kvůli dešti, jak to na vás působilo? No, celkem mi to vadilo, teda prohrávala jsem hodně, prohrála jsem 2-5, zase jsme asi dvakrát jsme odešli z kurtu a pak 1-4 ve druhém setu, takže hodně mě to zpomalilo, no, ale to se děje, no, to se, na to se nedá vymlouvat.